cítit to teď. Zastav vše, co právě děláš, a zhluboka se nadechni. Ten tlak na tvých prsou, který se dnes zase vrátil. To svírání, kvůli kterému nemůžeš pořádně spát. Ten podivný pocit, že ti něco příliš tíží ramena. Vím, že jsi unavený. Vím, že se blížíš ke své hranici. Ale poslouchej pozorně, co ti Pán Bůh chce říct právě teď, v této vteřině. Tvou pravou ruku už někdo drží. Nevšiml jsi z toho, ale nepadl si jen z jednoho důvodu. Jeho ruka je pod tvou. A v tomto videu ti ukážu, jak rozpoznat tuto přítomnost, která tě podpírá na každém kroku tvé cesty. Počínaje dneškem, právě teď. Ty, který jsi tam na druhé straně obrazovky, je ti přes 40, možná 50, možná 60. Děti máš dospělé, složenky po splatnosti, stýská se ti po lidech, kteří už odešli, a máš strach z toho, co přinese zítřek. Ty, který se probouzíš uprostřed noci, hledíš do stropu a máš pocit, že neseš tíhu celého světa sám. Musíš pochopit jednu věc dřív než cokoliv jiného. Nejsi na to sám. Nikdy jsi nebyl. A únava, kterou dnes cítíš, není známkou slabosti. Je to znamení, že jsi kráčel příliš dlouho, aniž bys vnímal, kdo tě držel. Život dospělého člověka v Česku není snadný. Víš to lépe než kdokoliv jiný. Pracoval si celý život, platil si nájem, platil si půjčky, vychoval si děti, staral ses o nemocné rodiče, vydržel si nespravedlivého šéfa, vydržel si těžké manželství, vydržel si ztráty, vydržel si ticho v nočních hodinách a přesto dnes stále stojíš. Už ses někdy zastavil a přemýšlel, jak je to možné. Jak je možné, že člověk projde tím vším a stále dýchá? Jak je možné, že srdce tolik vydrží? Odpověď máš přímo před sebou a je mnohem prostší, než si představuješ. Ruka. Jediná ruka. Boží ruka, která nikdy ani na jedinou vteřinu tvé existence nepustila tu tvou, ale je tu problém. A právě proto musíš zůstat až do konce tohoto videa. Většina lidí stráví celý život tím, že je Pán Bůh podpírá a přitom tu ruku nikdy ani jednou nepocítí. Ne proto, že by tam nebyla, ale proto, že nikdo tyto lidi nenaučil všímat si znamení. A když si nevšimneš, myslíš si, že jsi sám. A když si myslíš, že jsi sám, strach roste. Úzkost roste. Smutek roste. Začínáš žít a nést břemeno, které už ti Pán Bůh dávno sňal z ramen. Dnes se to změní. A možná se teď, zatímco o tom mluvím, něco uvnitř tebe podivně chvěje. Touha plakat bez zjevné příčiny. Mrazení, které ti běhá po zádech. Tichá jistota, že toto video se ti dnes objevilo z mnohem většího důvodu, než si dokážeš představit. To není náhoda. Existují lidé, kteří potřebují slyšet toto poselství každý den a nikdy se k ním nedostane. A dnes si to byl ty. Proč? Zamysli se nad tím. Proč právě ty? Proč právě dnes? Řeknu ti to. Protože Pán Bůh tě volá na jinou úroveň víry. Úroveň, která chrání tvou rodinu. Úroveň, která změní tvůj konec. A abych ti pomohl se tam dostat, připravil jsem pro tebe mocnou digitální knihu. Jak poznat, zda tě Pán Bůh spasí u posledního soudu. Odkaz na tuto knihu najdeš v popisu tohoto videa a také v horní části komentářů, připnutý, abys ho nestratil. Tisíce bratrů už díky této četbě proměnili svůj život. Lidé, kteří byli přesně tam, kde si teď ty, unavení, bolaví, ztracení, našli klid, který se jim už do srdce nevešel. Nevím, jak dlouho bude tento obsah dostupný, protože duchovní věci netrvají věčně, když je potřebuje tolik lidí, tak si ji stáhni hned teď. Nenechávej to na potom. A pokud cítíš, že k tobě Pán Bůh v tuto chvíli mluví, napiš do komentářů slovo Amen, abys toto spojení spečetil. Teď se nadechni, znovu se soustřeď. Protože to, co ti teď odhalím, navždy změní tvé vnímání. Existují znamení, jasná, opakující se znamení, která Pán Bůh zanechává v životě člověka, když ho drží za ruku. A skoro nikdo jim nevěnuje pozornost. Skoro nikdo. Ale ty jim začneš věnovat pozornost právě teď. Prvním znamením je toto. Ten pocit, že jsi měl upadnout, ale neupadl si. Vzpomínáš na tu dobu, kdy ti bylo tak zle, že jsi myslel, že už nevydržíš ani jediný den. A vydržel si.
Vzpomínáš na tu složenku, u které si nevěděl, jak ji zaplatíš? A peníze přišly odtamtud, odkud si to nečekal. Vzpomínáš na ten test, o kterém si přísahal, že dopadne špatně? A dopadlo to dobře. Vzpomínáš na to dítě, o kterém si se modlil, aby ho Pán Bůh ochránil? A vrátilo se domů zdravé a v pořádku. Vzpomínáš na tu cestu, kde kousek chyběl k tragédii? Vzpomínáš na to leknutí, které mohlo být osudové a nebylo? Myslíš si, že to bylo štěstí? Myslíš si, že to byla náhoda? Nebyla. Byla to ruka. Byla to jeho ruka, která tě držela přesně ve vteřině, kdy si to už vzdával. A ty si z toho ani nevšiml. Druhým znamením je zvláštní klid. Ten klid, který se objeví bezdůvodně. Jsi uprostřed nejhorší fáze, problémy na všech stranách a najednou z ničeho nic přijde uklidnění. Uklidnění, které neodpovídá situaci. Uklidnění, které se zdá špatné, protože vypadá, že bys měl být v zoufalství. Ale ty nejsi. Dokážeš dýchat, dokážeš spát, dokážeš se dokonce i smát. To není normální, to je nadpřirozené. To je Boží ruka pod tvou, která tě drží, zatímco bouře přechází nad tebou. Boží děti tento klid poznají. Ostatní to nazývají šílenstvím. A právě tady mnozí uvíznou, protože klid přichází, ale pochybnost také. A nepřítel šeptá do ucha, bude to trvat? Je to skutečné? Zasloužíš si to? Cítíš to teď, že ano? Tu pochybnost, která tepe, zatímco se díváš. To je přesně to, co Pán Bůh chce dnes v tobě zlomit. A proto tato kniha musí být ve tvé ruce. Jak poznat, zda tě Pán Bůh spasí u posledního soudu, není jen čtení, je to potvrzení, je to zrcadlo. Odkaz je v popisu a připnutý nahoře v komentářích. Jdi tam hned, než tě strach přesvědčí, abys to nechal na potom. Tvá rodina závisí na té víře, kterou se chystáš získat zpět. Vrať se ke mně, protože existuje třetí znamení, které málo kdo vidí a je možná to nejkrásnější ze všech. Třetím znamením je vysvobození, které přichází v poslední hodině. Už si to zažil, vím, že ano. Když to vypadá, že se všechno zhroutí a v poslední vteřině Pán Bůh změní hru. Telefonát, který všechno změní, zpráva, kterou si nečekal, dveře, které se otevřou, když se všechny ostatní zavřely. Ta práce, která se objevila, když si to už vzdal. To zlepšení zdravotního výsledku, které si lékaři neuměli vysvětlit. To odpuštění, které přišlo od toho, o kom si přísahal, že s tebou už nikdy nepromluví. Má to jméno. Říká se tomu Boží zásah. A stává se to jen těm, o které je postaráno. Nebyl si vybrán, abys padl. Byl si vybrán, abys odolal. A tvá odolnost nepochází z tebe. Pochází z ruky, která tě drží. Jenže existuje čtvrté znamení, které málo kdo dokáže identifikovat. A je to nejdůležitější ze všech. Toto znamení přichází v podobě lidí. Lidé, kteří se objeví na tvé cestě v pravý čas. Ta kamarádka, která zavolala zrovna v den, kdy si to chtěl vzdát. Ten bratr z církve, který řekl slovo, ještě pozvedlo. Ten cizinec na ulici, který se na tebe podíval a usmál se způsobem, na který nikdy nezapomeneš. Ten vnuk, který tě objal a řekl, že tě miluje bez jakéhokoliv důvodu. Ten soused, který se objevil u tvých dveří s jídlem, když si v lednici neměl nic. Tihle lidé nejsou náhoda, jsou to andělé. Jsou to prodloužení Boží ruky. Když tě chce Pán Bůh podepřít, vloží do tvého života lidi, aby se stali součástí zázraku. A když se teď v klidu ohlédneš zpět, dokážeš napočítat nejméně 3 lidi, kteří se objevili v přesném okamžiku, kdy jsi je nejvíce potřeboval. Počítej. Využij toho a napiš do komentářů, kolik lidí už k tobě Pán Bůh poslal, aniž by sis to uvědomoval. A pokud tě toto video takto zasáhlo, dej svůj červený like, přihlas se k odběru kanálu a aktivuj zvoneček, protože další Boží slovo může být přesně to, které potřebuješ slyšet nejvíc. Teď dávej velký pozor, protože poté, co identifikuješ znamení, přichází ta nejdůležitější část – pochopit proč. Proč tě Pán Bůh podpírá? Proč zrovna ty? Proč uprostřed tolika lidí na tomto světě drží tvou ruku s takovou něhou? A odpověď na tuto otázku je to, co navždy změní tvůj vztah k němu. Prvním důvodem je, že tě zná. Nezná tě povrchně, zná tě do hloubky.
Je psáno, že tě utvořil v životě tvé matky, že počítá vlasy na tvé hlavě, že ví, kdy si sedáš, kdy vstáváš a co si myslíš ještě dřív, než na to vůbec pomyslíš. To není metafora. To je doslovné. Pán Bůh, který stvořil celý vesmír, s miliardami hvězd, s galaxiemi, které si ani nedokážeme představit, tento stejný Pán Bůh zná tvé jméno. Zná tvou bolest, zná tvou skrytou touhu, zná tu modlitbu, o které si nikdy nikomu neřekl. Zná jméno tvého dítěte. Ví, co tě připravuje o spánek. A miluje tě láskou, kterou tvá omezená lidská mysl nikdy nedokáže plně pochopit. Druhým důvodem je, že máš poslání. Myslíš si, že jsi tady jen tak? Myslíš si, že jsi přežil všechno, co jsi přežil, náhodou? Ne. Byl jsi ušetřen, protože máš ještě co dělat. Máš se ještě za co modlit. Máš vnuka, kterému máš požehnat. Máš dítě, které máš vidět se vdávat či ženit. Máš bratra ve víře, kterého máš povzbudit. Máš svědectví, které máš vydat. Jsou lidé, kteří ještě potřebují slyšet tvůj příběh. Když tě Pán Bůh drží za ruku, nezachraňuje tě jen před pádem, zachovává tě pro tvůj účel. A dokud se tento účel nenaplní, tato ruka tě nepustí. Můžeš plakat, můžeš si stěžovat, můžeš dokonce pochybovat. Ona tě nepustí. Protože Pán Bůh se nevzdává těch, které si vyvolil ještě před stvořením světa. A zde přichází třetí důvod, který je možná ten nejkrásnější. Pán Bůh tě podpírá, protože jsou lidé, kteří se za tebe modlí. Věděl jsi to? Jsou lidé, kteří se za tvůj život přimlouvají právě teď, v tuto chvíli, aniž bys o tom věděl. Může to být starší matka, která se každou noc klečí u postele a prosí Pána Boha, aby na tebe dohlížel. Může to být babička, která už odešla, ale zanechala po sobě dědictví modlitby, které stále působí. Může to být dítě, které se za tebe modlí, aniž by správně chápalo, co to modlitba je. Může to být sestra z církve, která dala tvé jméno na seznam modliteb před lety a nikdy ho nesmazala. Tyto modlitby jsou neviditelné řetězy, které poutají ruku Pána Boha k té tvé. A fungují. Fungují víc, než si dokážeš představit. Proto až příště pocítíš nevysvětlitelnou ochranu, pamatuj, někdo se za tebe modlí. A až budeš moci, poděkuj, zavolej té osobě, pošli audiosprávu, napiš vzkaz, protože ta osoba tě drží v duchu, aniž bys to viděl. Čtvrtý důvod. Teď dávej pozor dvojnásob. Pán Bůh tě podepírá, protože jsi z jeho rodiny. Když jsi přijal Ježíše, když ses odevzdal, když jsi řekl, Pane, jsem tvůj, byl jsi adoptován. To není metafora, to je duchovní realita. Stal se s dítětem. A dobrý otec nepustí ruku svého dítěte. Dobrý otec neopouští. Dobrý otec se nevzdává. Dobrý otec jde pomalu, aby stíhal krok unaveného dítěte. Dobrý otec nese dítě v náručí, když už dítě nemůže dál. A tvůj otec je ten nejlepší ze všech. On je otec, který nikdy neselhává. Otec, který se nikdy nerozptyluje. Otec, který se nikdy neopožďuje. Otec, který nikdy neodchází. A přesně v tomto bodě, s tímto vědomím bušícím v tvých prsou, ti musím říct něco velmi vážného. Protože být podepřen Pánem Bohem během života je výsada. Ale je tu moment ještě důležitější. Je tu poslední, rozhodující okamžik, kdy Boží ruka musí držet tu tvou. A ten moment je soud. Konečné setkání, hodina pravdy. A zde je problém. Mnozí lidé tráví celý život v domnění, že jsou s Pánem Bohem a v poslední hodině zjistí, že byli jen blízko. Ne uvnitř. Blízko. A blízko nestačí. Proto jsem pro tebe připravil mocnou digitální knihu. Jak poznat, zda tě Pán Bůh spasí u posledního soudu. Tato kniha není běžné čtení. Je to zjevení, je to zrcadlo, je to výzva k probuzení. Uvnitř najdeš skutečné známky toho, kdo je skutečně držen Pánem Bohem, a nebezpečné známky těch, kteří si to jen myslí. Naučíš se ve svém vlastním srdci rozpoznat, zda je tvá víra kořenem nebo větrem. Zda je tvá spása jistá nebo je iluzí. Odkaz je v popisu videa a také připnutý nahoře v komentářích, abys k němu získal přístup jediným kliknutím. Lidé po celém Česku mi již posílali zprávy v slzách,
že tato kniha vše změnila. Že uviděli věci, kterých si nikdy nevšimli. Že obnovili svou víru. Že se začali znovu modlit. Že získali zpět ztracené děti poté, co aplikovali to, co se naučili. Prosím tě, s upřímností v srdci, nenech tuto příležitost proklouznout. Tento obsah může být kdykoliv stažen, protože mnoho lidí se probouzí a nepříteli se to nelíbí. Stáhni si ji dnes. Přečti si ji dnes. A pokud cítíš, že toto slovo je pro tebe, napiš "Chci tvou ruku" do komentářů. Pán Bůh si to skrze mě přečte a tvůj dům bude poznamenán. Teď, po tom všem, po pochopení znamení a důvodů, ti musím říct něco, co tě navždy poznamená. V Bibli je scéna, která přesně vykresluje to, o čem tady mluvíme. Pamatuješ na Petra? Toho vášnivého, impulzivního učedníka plného víry? Pamatuješ, když viděl Ježíše kráčet po vodách uprostřed bouře a požádal Ježíše, aby ho zavolal, ať jde taky? Ježíš ho zavolal a Petr vyskočil. Představ si tu scénu. Obyčejný muž, uprostřed noci, šlapající po rozbouřeném moři, s větrem bičujícím tvář, s vlnami stoupajícími vzhůru a kráčející. Na pár sekund Petr věřil natolik, že překonal fyziku, překonal logiku, překonal strach, ale pak se podíval na vítr, podíval se na vlny, podíval se na velikost bouře a začal se potápět. Víš, co se stalo? Nechal ho Ježíš utonout? Otočil se Ježíš zády? Řekl Ježíš, postarej se o sebe? Ne. Je psáno, že Ježíš ihned vztáhl ruku a držel Petra, ihned. Bez prodlení, bez stížností, bez výčitek, bez dávání lekcí předem. Nejdřív ruka, potom rozhovor. To je Pán Bůh, to je tvůj Pán Bůh. Když se začneš potápět, on vztáhne ruku okamžitě. Nezáleží na tom, kde jsi. Nezáleží na tom, jak hluboko jsi klesl. Nezáleží na tom, jak dlouho se už topíš. Jeho ruka je tam. A je to tvůj vnitřní Petr, který se musí rozhodnout, vztáhneš svou ruku zpátky nebo se budeš dál snažit plavat sám. Ještě je tu jeden příběh, který ti musím vyprávět. Daniel, ten věrný muž hozený do jámy plné hladových lvů. Představ si tu scénu. Naprostá tma, pach zvířat, řev, tlamy lvů do kořán. A Daniel sám stojící uprostřed nich. Podle logiky byl mrtvý, ale skrze Boží ruku byl nedotknutelný. Proč? Protože Pán Bůh poslal anděla. Poslal anděla, aby lvům zavřel tlamy. A druhý den ráno, když král přiběhl k jámě v očekávání, že najde jen kosti, Daniel vyšel celý, bez jediného škrábnutí. Vidíš to? Dokážeš si sebe představit v té scéně? Protože tvůj život, bratře, sestro, je lví jáma převlečená za obyčejný den. Lvy jsou problémy, které obcházejí tvůj dům. Účty, nemoci, pokušení, lži, drby, ztráty a ty jsi uprostřed. Ale je tu anděl poslaný od Pána Boha, který zavírá tlamu každému z těchto lvů dříve, než tě dostihnou. Nevidíš to. Ale děje se to právě teď, zatímco sleduješ toto video. Tvá ochrana je skutečná. Tvá nedotknutelnost je skutečná. Nejsi na to sám v té jámě. A je toho víc. David. Ten mladý pasáček, hubený, prostý, s prakem v ruce, čelící obrovi Goliášovi. Podle logiky byl David po smrti za 3 sekundy. Skrze Boží ruku David vyhrál za 1. Protože když tě Pán Bůh drží za ruku, na velikosti obra přestane záležet. Možná právě teď čelíš obrovi nemoci. Obrovi dluhů. Obrovi smutku, obrovi rozvrácené rodiny, obrovi závislosti, obrovi strachu. Nezáleží na tom. Ruka, která drží tu tvou, je ta samá, která srazila Goliáše. Je to ta samá, která otevřela Rudé moře. Je to ta samá, která rozmnožila chleby. Je to ta samá, která vzkřísila Lazara. Tato ruka nezná nemožné, ale je tu jeden problém. A ten problém je to, co spoustu lidí připravuje o požehnání. Lidé si myslí, že Boží ruka je jen pro nouzové případy, že se Pán Bůh ukáže, až když přijde zoufalství, že pomáhá jen v extrémních chvílích. Ne, to je lež. Tato ruka je v tvém každodenním životě, je v snídani, kterou si dáváš, je v autobuse, kterým jedeš do práce, je v rozhovoru, který vedeš se svým partnerem, je v hovoru se svým dítětem, je v momentě, kdy se podíváš do zrcadla,
Je v hodině, kdy zavíráš oči, abys spal. Je v každém nadechnutí. Jen si toho nevšímáš, protože každodennost je tichá. A ticho klame ty, kteří si nevytrénovali duchovní sluch. A zde přichází otázka, která vše změní. Jak se vytrénovat, aby člověk cítil tuto ruku každý den? Jak se naučit vnímat od rána do večera, že tě Pán Bůh podpírá krok za krokem? Teď tě to naučím a chci, aby si to zapsal do svého srdce. Protože tyto praktiky, pokud je budeš aplikovat s vírou, tě během několika týdnů promění v člověka, kterého nikdo nepozná. První praktikou je vědomá vděčnost. Každé ráno, dříve než vstaneš z postele, dříve než vezmeš do ruky telefon, dříve než zapneš sporák, dříve než cokoliv jiného, řekni tiše nebo i v duchu: Pane, děkuji za další den, děkuji, že jsi tady se mnou, děkuji, že jsi mě celou noc držel. Může se to zdát příliš jednoduché, ale právě v této jednoduchosti přebývá moc. Vděčnost otevírá duchovní oči. Trénuje tvé srdce, aby vidělo Boží ruku ve věcech, které si dříve přehlížel. Ranní káva se stává zázrakem. Slunce pronikající oknem se stává darem. Hlas vnoučete v telefonu se stává požehnáním. Všechno se změní, když je vděčnost první věcí tvého dne. Druhá praxe je neustálý rozhovor. Ne formální, naučená, komplikovaná modlitba. Rozhovor. Ten rozhovor, který bys vedl s nejlepším přítelem při procházce ulicí. Mluv s Pánem Bohem pořád. V zácpě mluv. Ve sprše mluv. Při mytí nádobí mluv. Při práci na zahradě mluv. Když jdeš spát mluv. Nestyď se. Nemysli si, že potřebuješ krásná slova. Pán Bůh preferuje tvé upřímné srdce před tisícem nacvičených modliteb. A když si vytvoříš tento zvyk mluvit s ním neustále, začneš ho i neustále slyšet. Duchovní vedení sílí, rozhodnutí jsou jasnější, zmatek ustupuje. Protože už nekráčíš sám, kráčíš ruku v ruce a celou cestu si povídáš. Třetí praxe je každodenní odevzdání. Každý večer, než jdeš spát, odevzdáš den, který proběhl, i ten, který přijde. Řekneš to takto: Pane, odevzdávám do tvých rukou vše, co se dnes stalo, to, co jsem udělal správně, i to, co jsem udělal špatně. A odevzdávám také zítřejší den, protože nevím, co přijde, ale ty to víš. Toto odevzdání láme tíhu úzkosti, protože úzkost se rodí z iluze kontroly. Když odevzdáš, pustíš. A když pustíš, odpočineš si. A když odpočíváš, Boží ruka může svobodně jednat. Věděl jsi, že mnoho obyvatel Česka nad 40 let trpí nespavostí právě kvůli tomu? Protože nesou břemeno, které není jejich? Protože se snaží ovládat to, co může ovládat jen Pán Bůh? Každodenní odevzdání léčí noc. Každodenní odevzdání léčí srdce. Čtvrtá praxe je uznání malých zázraků. Každý večer, než jdeš spát, si vypiš minimálně 3 malé zázraky toho dne. Může to být hloupost, může to být maličkost, na tom nezáleží. Může to být, že ses s nikým nepohádal. Může to být, že autobus přijel včas. Může to být, že syn poslal zprávu. Může to být, že ses dobře najedl. Může to být, že ses zasmál něčemu v televizi. Každá z těchto věcí je Boží ruka. Každá z těchto věcí je oporou. A když si vycvičíš zrak, abys to viděl, život se změní. Přestaneš si stěžovat. Začneš žít s lehkostí. Začneš si uvědomovat, že jsi celou dobu nesen. Pátá praxe, a ta je nejmocnější, je každodenní ticho. 5 minut. Jen 5 minut. Sedět v tichu, bez mobilu, bez televize, bez hluku. Jen ty a Pán Bůh. Nemusíš mluvit, nemusíš prosit, jen být. Protože v tom denním schonu se ti Pán Bůh snaží něco říct a ty neslyšíš. Protože hluk světa přehlušuje jeho hlas. Ale když sedíš v tichu, i kdyby to byly jen minuty, jeho hlas se objeví, ne jako hrom, jako šepot, jako slovo, které přijde odnikud, jako vedení, které se rozsvítí v hrudi. Těchto 5 minut denně má větší cenu než 1000 kázání. Mají větší cenu než 1000 knih. Protože právě tam v tichu se Boží ruka stává viditelnou. A teď ti musím říct jednu vážnou věc. Jsou lidé, kteří se dívají na toto video právě teď a jsou v nejhorší životní fázi. Lidé, kteří přišli o práci. Lidé, kteří pochovali dítě.
Lidé, kteří se potýkají s těžkou diagnózou. Lidé, kteří jsou rozvedení, s rozpadlým manželstvím. Lidé, kteří se cítí neviditelní, zapomenutí, odepsaní. Pokud si jedním z nich, poslouchej, co ti Pán Bůh teď říká prostřednictvím tohoto videa. Nejsi trestán. Jsi tříben. Bolest, kterou dnes cítíš, má svůj účel. A ruka, která tě podpírá v tomto temném údolí, je tatáž ruka, která tě pozvedne, až přijde ráno. A ráno přijde. Protože po té nejtemnější noci vždycky svítá. Vždycky, bez výjimky. Už jsem viděl spoustu lidí, bratře, v každém koutě Česka. Od vnitrozemí Moravy až po jih země, od severovýchodních plání až po okrajové čtvrti Prahy, od Slezska až po jižní Čechy, už jsem viděl lidi procházet věcmi, u kterých by si nikdo nepomyslel, že je lze vydržet. A viděl jsem ty samé lidi o roky později, jak vyprávějí ten příběh se slzami v očích a říkají totéž: byla to Boží ruka, která mě držela. Nevím jak, ale byla. To je známka pravé víry. Není to život bez problémů. Je to překonání problémů, aniž by spustil tu ruku. A chci, abys teď udělal jednu jednoduchou věc. Zastav se. Zavři oči na okamžik, pokud je to bezpečné. A mysli na tu nejhorší fázi, jakou si v životě prošel. Přesně na tu, o které si přísahal, že ji nepřežiješ. Mysli na to, kde jsi byl, jak se cítil, kdo byl na blízku, jak se zdálo, že čas stojí. Teď otevři oči a podívej se kolem sebe. Jsi tady, přežil jsi, prošel si tím. Jak? Svou vlastní silou, svou moudrostí, svými zásluhami? Ne. Byla to jeho ruka. Vždycky byla a vždycky bude. A pokud tě vyvedl z onoho údolí, vyvede tě z jakéhokoliv dalšího, které se objeví. Žijeme v kultuře, která nás učí pravý opak. Žijeme v době, která učí soběstačnosti, která učí, že musíš být silný sám, že musíš všechno vyřešit sám, že musíš všechno unést sám. A tato lež, bratře, ničí celou jednu generaci. Podívej se na počty úzkostí, podívej se na počty depresí, podívej se na počty lidí, kteří berou prášky na spaní, podívej se na počty lidí, kteří se vzdávají. To všechno proto, že svět nás učil, že jsme v tom sami. Ale nejsme. Jsme ruka v ruce. Vždycky jsme byli. A když si na to vzpomeneme, ta tíha zmizí. Dnes, právě teď, v tuto chvíli, chci, abys učinil rozhodnutí. Rozhodnutí malé, ale věčné. Rozhodnutí už nikdy nepustit tu ruku. Každý den kráčet s živým vědomím, že on je tam. Už se nesnažit řešit věci sám. Už nenosit to, co není tvoje. Odevzdat, důvěřovat, odpočívat. A až se takto rozhodneš, stanou se ve tvém životě 3 věci, to ti zaručuji. První věcí je, že strach začne ustupovat. Ne proto, že by problémy zmizely, ale proto, že se změní tvé vnímání. Začneš se dívat na problém a uvidíš uprostřed něj Pána Boha. Druhá věc je, že se začnou otevírat dveře. Dveře, o kterých si ani nevěděl, že existují. Nečekané příležitosti. Setkání, která tě poznamenají. Řešení, která se objeví odnikud. Protože když kráčíš ruku v ruce, cesta se otevírá způsobem, který nelze vysvětlit. A třetí věc, možná ta nejkrásnější, je, že se staneš kanálem. Kanálem požehnání pro druhé. Lidé se na tebe začnou dívat a vnímat, že je na tobě něco jinak. Budou se tě ptát, jak to dokážeš. A ty budeš moci říct, nejsem to já. Je to jeho ruka, která mě drží. A tehdy, bratře, tehdy naplňuješ svůj účel. Tehdy tvůj život zanechá ve světě stopu. Tehdy se tvá existence stává svědectvím. Než skončím, musím ti jednu věc připomenout. Existuje obrovský rozdíl mezi tím něco vědět a něco cítit. Můžeš celý život vědět, že Pána Bůh existuje a nikdy skutečně nepocítit jeho ruku. To je drama mnoha věřících dneška. Znají Bibli, znají verše, znají příběhy, ale necítí. Nezakoušejí. Nežijí. A víra bez zkušenosti je slabá víra. Je to víra, která padá při prvním větru. To pro tebe nechci. Chci, abys cítil, abys zakoušel, abys žil. A k tomu musíš přestat jen sledovat videa a začít praktikovat. Začít dnes, začít v noci, začít teď. Udělej následující.
Až dopoukáš na tohle video dřív než cokoliv jiného, dřív než vezmeš do ruky mobil, dřív než začneš dělat jakoukoliv činnost, vstaň ze židle, nebo si sedni na postel, nebo prostě jen stůj a řekni nahlas: Pane, cítím, jak mě tvá boží ruka podpírá při každém kroku na mé cestě od dnešního dne. Řekni to s přesvědčením, i když tvá mysl pochybuje, i když se tvé srdce chvěje, řekni to, protože vyřčené slovo má moc. A když vyznáš tuhle větu, něco se změní v duchovní atmosféře tvého domova. Existují svědectví lidí, kteří to udělali a viděli změnu ještě ten samý den. Jiné sny, jiný pocit, probudili se jiní, protože slovo víry hýbe horami, hýbe okolnostmi, hýbe osudem. A pamatuj, každý krok tvé cesty, každý krok, nejen ty velké kroky, každý krok, krok vstávání, krok koupání, krok jedení, krok odchodu z domu, krok příchodu do práce, krok pozdravení souseda, krok zavolání synovi, krok modlitby před spaním, každý jeden, jsi podpírán. Je o tebe pečováno, jsi požehnán. Není krok bez něj. Už ne. Od dnešního dne. Už ne. A pokud se tě toto video dotklo, pokud toto poselství zasáhlo tvé srdce, pokud si cítil, že k tobě Pán Bůh skrze ně promlouvá, potřebuji, abys udělal 3 věci. První, dej červený like na toto video, protože to pomáhá kanálu oslovit více lidí, kteří potřebují slyšet toto slovo. Je tu bratr a sestra, kteří právě teď trpí a nevědí, kam běžet, a tvůj like je to, co zajistí, že algoritmus doručí tuto zprávu k takovému člověku. Druhá, přihlas se k odběru kanálu a aktivuj zvoneček, abys nezmeškal žádné slovo, které ti Pán Bůh chce předat v příštích videích. Třetí, napiš do komentářů slovo cítím, pokud si to skutečně pocítil. Tohle je tvůj způsob, jak toto slovo ve svém životě stvrdit. A pokud chceš, označ bratra nebo sestru, kteří potřebují toto poselství dnes přijmout. Můžeš být pro toho člověka kanálem Pán Bůh. A na závěr, abychom to uzavřeli tím nejlepším, musím ti ještě jednou připomenout tu knihu. Ne jako reklamu, jako péči, protože vím, že jsou v tomto videu věci, které s tebou pohnuly, ale ty máš stále hluboko uvnitř pochybnosti. Pochybnosti o své spáse, pochybnosti o své věčnosti, pochybnosti o tom, zda skutečně budeš s Pán Bůh na konci. Proto jsem pro tebe připravil mocnou digitální knihu, jak poznat, zda tě Pán Bůh spasí u posledního soudu. Tato kniha odpovídá na základě Bible, jasně a bez vytáček na to, co nejvíce trápí srdce zralého křesťana, jistotu spásy. Odstraní tuhle pochybnost z tvé hrudi. Dodá ti klid ke spánku. Dodá ti odvahu žít. Odkaz je připnutý v popisu videa a také v horní části komentářů, abys k němu mohl ihned přistoupit. Neodkládej toto rozhodnutí. Život je krátký. Věčnost je dlouhá. A ta ruka, která tě podpírala až doteď, tě chce podpírat až do posledního dne a i po něm. Pokud je toto slovo pro tebe, napiš do komentářů: jeho ruka mi stačí. A kéž tě Pán Bůh nadále drží, bratře. Kéž tě drží krok za krokem, den po dni, až do tvého posledního vydechnutí. Protože od dnešního dne to víš. Ta ruka je tam. Vždy tam byla a už tě nikdy nepustí.